Srdečně vás vítám na představení Co takhle svatba prince. Tento štáb v průběhu 14 dnů zvládl připravit 2 večerní pořady a 1 snídaní s novou. Zbytek času věnovali tomuto krásnému představení. Než představení začne, chtěla bych všem přítomným rodičům, všem babičkám a dědečkům poděkovat za to, že vedete své ratolsti k umění a prostřednictvím letní herecké školy jim pomáháte jejich talenty rozvíjet. Děti se učili zpěvu, tanci, herectví a odpoledne poté pracovali se svojí režisérkou. Udělali velký kus práce a já věřím, že si jim to jako vždy krásně povede. Proto přeji krásnou zábavu a dětem mnoho zdaru. Taky poslouchám. Jen se neostýchejte, trochu přikrčíte jasnosti. Práce jako stvořená pro následníka trůnu. Co? Věřte zkušenému. Kort je pro nás věcička z hola nezbytná. Nechápu, jak můžou takhle hloupě zpívat. Krásné, je to šedivé, nudné a nekonečně škaredé, když začíná nový den. A jestliže je škaredý pro prince, nechápu, jak může být hezký pro chuděse. Jasností, já být princem, měl bych jeden den růžovější než ten druhý. Aspoň bych si to tak zařídil. A co pak to jde zařídit si den? Proč ne? Nenechal bych si prostírat 5krát denně, ale 10krát. A najal bych se ještě na paštikáře. Nemyslíš na nic jiného, než na jídlo? Omyl. Řekl bych, že den je zařízení od pohledu. Jeho kvalita závisí od toho, jak má očima na něj kdo pohledne a co vidět chce. Naznačuj snad otilí bousatý sarouši, že mé oči se špatně dívají. To bych si přece nedovolil. No proto. Chci naznačit, že naše kordy už se lesnou víc, než je to samotného krále.
takový starouš, za jakého mě máte. Ty mě, spíš já tobě ukážu, jaká jsi vykopávka. Původně jsem vás chtěl vyzvat na souboj o 3 jaterničky. Ne, nic takového. Dnes se bijem o čest. Přesně, to se vám chtěl navrhnout. Takže do toho princi. Oh, zdá se, že se s mě popletl s otazem zrcadle. Kdo to udělal? Které nemehlo? Jak se opovažuješ mluvit se svým princem? A kdo vůbec jsi? Je to nová zrcadlnice. Jmenuje se Běla. Nastoupila dnes místo staré Antonie. Poslední dobou mývala šmoly. Taky váš otec vyměnil. Tak vy jste princ David. Dole ve městě se o vás říká, že jednou budete dobře vládnout, že jste chytrý a hezký. Tak jsem si vás představovala trochu jinak. Jste vždycky tolik střeštěný, ležtěla jsem se s ním od rána, tolik mi na té práci záleží, chtěla jsem si dobře uvést. Raději koukej sbírat ty střepy, než přijde můj otec a spravedlivě se rozstřílí. Já? Ale já jsem Vlč, holka, radši sbírej, já ti pomohu. Nechte to, strýčku, na tohle ještě stačím sama. Vidíš, měla si je sebrat včas. A vy jste princ David, na kterého jsem se tolik těšila. Prosím, panstvo, utište se laskavě. Vaše veličenstvo, dovolte, abych zahájil dnešní královské sezení. Zahájil, vidíš, že už sedíme, tak sezení může začít. Pořád jenom zdržuješ a já nemám čas. Samozřejmě, vaše veličenstvo. Vynecháme vše nepodstatné, jako vždy, ale jedna záležitost se tu jeví být naprosto nutnou. A zkoumal jsi dobře, znáš naše královské přísloví. Dvakrát zkoumej, jednou zdržuj. Znám vaše veličenstvo, znám. Jde tu o syna. A jakého syna? Ovšem, není se to divit. Vaše veličenstvo zřejmě zaslyšelo tu schodu, že má syna. Co je to tamhle? Ano, to je právě váš syn. Ale syn, to víme taky, že máme syna. Máme toho mnoho, ale syna ještě poznáme, protože pozor, rodina, to je naše. No vždycky zapiš to bude jednou do kroniky jako dělané. Jistě veličenstvo. Končený potles! Ale já se ptám, co je tu tamhle. No tak, odpoví mi někdo. Rozbité zrcadlo a zrovna moje nejmilejší. Jediné zrcadlo na zámku, které mělo smysl pro krásu. Vinný bude přísně potrestán. Jedině v tomto zrcadle byla růžová, na mých šatech skutečně růžová. To je nenahraditelná ztráta. Slyšeli se to všichni dobře? Nenahraditelná ztráta. No tak, přizná se někdo? To mi snad děláte schválně. Já opravdu nemám čas na to zabývat se drkotinami. Mám toho moc. Na mě všechno doléhá. My přijímáme posly, vyslance, velvyslance, ano, podepisujeme listiny, udílíme audience, přijímáme hosty, vzácné hosty. Co? No ale neboj se, řekni to všem na hlas. Mohu vaše veličenstvo? No ano, Někdo je přece to zrcadlo zodpovědný. velmi správně. Předveďte zrcadlnici. Předvěďte zrcadlnici, předvěďte zrcadlnici. Nekřič, neč tolik grámosů tady stojí. Tak ty jsi tu nová, viď? Tebe ještě ani neznáme. Nová, dnes poprvé vaše veličenstvo. No vidíš, jsi tu nová, hned první den a už pácháš škodu. A k tomu ještě rozsáhlou. Tak to půjde rychle. To bude krátký proces, protože to s tou budeme hotový. Protože jako zrcadlnice na zámku jsi zodpovědná za to, aby všechna zrcadla byla v pořádku. Zvláště pak za to, aby je vyhleděno, v nich viděno bylo. Což lze jenom tehdy, když jsou-li ta zrcadla celá. Protože toto zrcadlo celé není. Proč? Odpovím si sám. Protože je rozbité. Tudíž do nich hleděti a cokoliv v nich viděno nelze. Propouštím tě, takže hned vypadni! Vypadni! Moudré rozhodnutí, vaše veličenstvo. Pravčický, zapiš to. Ne, Pravčický, prosím tě, to nepiš, šetři papírem. To je mi pěkná spravedlnost, ale já jsem to zrcadlo přece nerozbila. Mlč a nabuď
a zaručeně počestné princezny našemu princi Davidovi. Jedna je Stavínská. Stavínská? Ale ty už přeci přes 300 let působí na naše území. To já přece vím. A teď si podíš. Druhá je Zmondranská. Zvolubránská, které nám před necelým měsícem málem vyhlásilo válku, to je očividná léčka. Král Jásár. Stavíckým sňatkem se uzavře naše vladařské schopnosti a konečně budeme pánem Velké říše a nebudeme se zabývat maličkostmi, jako bych krále slyšel. A královna. Jsem pro sňatek s Mondránskem, tam je smysl pro módu, barvu a eleganci. Slibte, že mě učiníte královnou Mondránskou. To by bylo jenom zbláta dobře. Co pak nejsme schopni sami něco vymyslet? Ve hvězdách hledej odpověď. A protože se náš syn princ, David? ale já vím, nenapovídej pořád. Protože se náš syn princ, no vidíš, teď mi to vypadlo. Pravčický? David? Ano, vaše veličenstvo. David. Ale já vím, protože se náš syn, princ David, nemůže rozhodnout, jakou princeznu si vybrat, pozvali jsme obě princezny, ať o princovu ruku soutěží. A nebude to zbytečné, já bych si vybral tu urozenější. Urozenost. Metrem nezměříte výsosti. To bude báječná zábava a také přitka toalet. Ovšem, jestli princezna Tabunská začne tedy zase manželstvu, tak poprosím. Ha. No, doufám, že jsme na soutěž dobře připraveni. Víte, připravení vaše veličenstvo. Dovolte, aby vám představil, Prosím, ale stručně. nech přistoupí zástumář, poslovář a jeden. Tak, a teď zástup. Já jsem jídel. To jsem já, vaše jasnosti. Dovoluji si upozornit, že již 21 let od narození prince čekám na tuhle chvíli. Čekám na zásluhy. Nyní tahle chvíle nastala. Ale vůbec nezdržuješ. Tak, a teď oslava. Stručně. Už teď zdržuješ. Pochopitelně, že stručně. Rachejtle všech barev, 92 hudeb, zase rachejtle všech barev, 16 kilometrů koberce, růžový běhou maratonsky, prosím pěkně, objem květin pěr na druhou, to máme hodně. No, to máme hodně. PR, ten umí rychle počítat, co? Ale vypadni, co tamhle ten? Ano, vaše veličenstvo. Jde! Prosím, to jsem já, ano, jsem jídel. Vaše vysoké veliké veličenstvo. Nejdříve do Střemevodě vy půjdete do jednoho rohu a tam ucítíte vůni masitu. Váš nos je nasajen, křípí, se vám rozšíří na jazyk. A to je chuť. A co teď? A co teď? Vy nic veličenstvo. Teď přijde vytý pikolí a začne servírovat jazyčky, ptačí jazyčky, slavíčí, jazyčky v mandlové omáčce a polské nad očí. Co? Polské nadočí? Ano, je to pochůdka všech pochůdek. Polské nad očí, nadívané putícími řídky. Po 22 minutách říkáme jen vozí křijáky, protože by vyrostl až vozí křijáky. Tak, to stačí. Končený potles a nyní soutěžní úkoly. Vaše veličenstvo, přivedl jsem synovce, jmenuje se Boživoj, studoval obor soutěžních úkolů pro princovou ruku na univerzitě, kterou založil tvůj děd. No výborně, vydá. Děd kdysi něco založil a dnes se to hodí. Taky bychom si někdy něco mohli založit. I když na druhou stranu pořád si někam něco zakládá. A kde je? Kde je? Odpočívá v zahradě a seznamuje se s princeznami. Čilý chlapec, tak běž. Běž.
Tatíku, miluji boj. Budeme šermovat a já tě provodím. Tak, Princezno! bojíš se snadky? Ne, to ne, ale totiž nevzal jsem si kort. Ne, a co je tohle? Měla bych tě probodnout. Jestli je princ, taky takový zbavělec. Nemusíte se bát, princezno. Princ této země není zbavilec. A kdybyste nebyla ženou a ještě k tomu hostem, rád bych vás o tom přesvědčil. Krásné princezny, dovolím si vás odvést k vyhlášení soutěžních úkolů. Moje milé, krásné princezny, protože náš čas je drahý, zde naše oblíbené rčení, snad proto se nám říká Bedřich Spěšný. Spíš směšný. Co prosím? Chci říci, že byste se klidně mohli jmenovat Bedřich Úspěšný. Úspěšný, to je vtipné. Pravčický! Ale ne, já. Pravčický. Zapiš to. Úspěšný, to není špatné, kdyby se to časem chytlo, co? Ne. Tak tedy přistupme k soutěži. Úkoly princezna zadá a nad správným a spravedlivým průběhu boje o princovu ruku bude bdít zvláštní zmocněnec krále Bedřicha Boživoj. Princezny mají za úkol za prvé do zítřejšího rána oškrábat 5litrový hrnec brambor. Myslela jsem, že se bude šermovat, nebo boxovat, nebo tančit, ne? A to tak, aby brambory zářily do alabastrova. Za druhé, ušít princi vestu, zářící ječním špitem. A za třetí, složit a zaspívat písničku, která poví o tom, jak moc máte prince rádi. Veličenstvo, myslíte, hodí se to? Princezny a brambory? Ne. Slyš, mladíku, nemyslíš, že jsou tyhle úkoly jaksi... Vaše veličenstvo, nenechte se prosím mílit zdánlivou neobvyklostí úkolů, ale už se nesoutěží v hádankách nebo ve schazování z koně. Ne? Pokud vy byly tyto úkoly vybrány z poslední pařížské kolekce úkolů pro princezny nejvyšší urazenosti. Tak to je jiná. Jestli ho přišlo zvenkovat, tak proč ne? Já to říkám pořád, že jsme tady z toho, co opicemi. První úkol. Pomoc! Pomoc! Zavolejte tatínka! Babetka se
foukej, jen foukej. Hej, ty, přestaň foukat a koukej to roží. Já? Ale já jsem... Co přece, mám tě provodnout. Ne, neprobodávej ho, on už bude rozumný. Veď chlapečku, chceš druhou náušničku? Ne. Za tuhle práci pracnou chci jeden knoflíček, nic víc. Tak to si může plát, můžeš i o 2 týdny říct. Tak si i můj je vzácný, neboť ho od tatíka mám. Takže ten úkol pracný, zas abych za vás plnil sám. Udělej to sám. Jenže navíc co s jednou, my muži nejsme našití. Já ruku mám tak střehlo, bojím se krve prolití. Dostaneš ránu párnou, když bude bez karetá. Princezny zkrátka mládnou a chudák, že se za ně dá. Princezny zkrátka mládnou, jinými slovy lenoší. Princezny zkrátka mládnou, v prdech i v podkrkonoší. Princezny zkrátka mládnou a život mají medový. Princezny zkrátka mládnou, ale jak dlouho kdo to ví. Princezny zkrátka mládnou. Princezny zkrátka mládnou. Poslední úkol. Babetce se chce spinkat. Myslíš, že mě ne? Však už vám zbývá jen písničky složit. Nám, snad tobě. A hoď sebou hasníku. Ať to stihneš. Opravdu, pospěš si, no? Ale to snad ne. Těmi písničkami máte říct, jak moc máte prince rádi. Rádi, jaké pak rádi? Já chci trůn a ne prince. Prostě si něco vymysle a je to. Já si žádná zamilovaná slůvka vymýšlet nebudu. Já taky ne. Babetce se chce spinkat a tatínek by stejně nerad viděl, kdybych nějakou tu lásku prince vyznávala. Co pak asi teď dělá tatínek? A jak se rozsoudíte vy dvě, když všechny 3 úkoly splním za vás? O to už se nestane. To není tvoje věc. A hoď sebou. Nebo... Dobře, jasná princezno. Splním i za vás poslední úkol, ale... Jaké pak ale? Za tenhle úkol dostanu 1 tkaničku od každé z vás. Tak dobře. První soutěžní úkol. Brambory měly být oloupány do albastrova. Pane král, jen se nepodívat. Vidím, že první úkol jste splnili. Přejdeme tedy k druhému úkolu. Princezny měly ušit vestu pro prince Davida. Teď je vesta od princezny Babety. A tady od princezny Brigity. Vesta? To byla pro mě maličkost. A hele, i vyšší mi stačila. Určitě bude princi slušet. Opravdu krásné. To moje je krásnější. Dokonce jsem se i vlíkla do prstíčku. To muselo bolet. Vidím, že druhý úkol vám také nedělal problémy. Přejdeme tedy k prvnímu úkolu. Ne. 1, 2... Jo, k třetímu úkolu. Zbývají písničky. To je velice přesné, vaše veličenstvo. Panstvo, zbývá písnička. Vítězstvo a trůn, tak mou muzikou je marš, smutný přesboj, sebe straš. I můj muž měl rád o televí, vládnou podaným a
úsměvku ve tváři, ležím poštáří, to mě právě baví. Nic mě netíží, jen si prohlížím všechny šperky, co mám. A svými rukama tleskám a v kramplecích jsem si jistá. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Po drahých kobercích, chodit ve špercích, to mi zkrátka sluší. Netím, tam všechno užít si dám a svými rukama tleskám, jsem roztomilá a hezká. Když se načančám, když se načančám, když se načančám. Jen já, o mě tu kráčí. Jen já, jsem princezna tvá, ta, která udělá hačí a pladaření stačí. Když se načančá, když se načančá, když se načančá. Vaše veličenstvo! Žádné písničky neskládám. To on! To všechno tohle. Budíš k ničemu. Měla jsem ho provodnout. To je věčná škoda. Slyšíš, Bořivé, z čeho tě teď princezny obvinují? No, co mi k tomu řekneš? Ne, veličenstvo, jen žádný skandál. Ten si nemůžeme dovolit. Omlouvám se, vaše veličenstvo, ale nedokázal jsem zajistit spravedlivý souboj o princovu ruku. A to mi to jako řekneš jen tak? Jak je to možné? Za prvé by v tom pomáhal kor princezny Brigity, který mi mě hrozila provodnout, kdybych neposlechl. A za druhé, kdo by neodolal fňukání a slzičkám princezny Babetky. A taky za každý úkol vyktynula odměna. Tyhle náušnice jsem dostal za oškrábání brambor, tyhle knoflíčky za ušití vest a tyhle tkaničky za složení písniček. Tak takhle je to tady! Ty jsou jeden, já ho stresta. Babetka ti očka vyškrábe, ty jeden! Provodnu tě na místě. Stůjte, vždyť Bořivo je dívka. Cože? Dívka? Tak přece jenom skandál. Co je skandál? Skandál! Jestli se ukáže, že jsi opravdu dívka, budeš šmit o hlavičku kratší za podvedení krále. Jestli se ukáže, že jsi opravdu dívka, vyprosím ti u krále milost za to, že jsi mi pomohla vybrat si nevěstu a za to, že mi poradíš, kterou si mám vzít. Poznala si ji přece dokonale. A proto vám princi radím, neberte si ani jednu, ani druhou. Ty písničky byly pravdivé. Také si myslím. Ale kdo jsi vlastně ty? Splnila si všechny úkoly lépe, než urozené princezny. Jsi tedy urozenější. Jsi snad také princezna. Odhal se tajemná princezna. Třeba si vezmu zrovna tebe. Cože? To jsi ty? Obyčejná zrcadelnice? Chopte se jí! Chopte se jí! Stůjte, jen to utíkej. Princi, čím pak vás mohu rozptýlit? Nezahrajeme si třeba kostky? Ale Matěji, mě nerozptýlí nic. Já potřebuji vědět, kde je a ty mi v tom musíš pomoci. Jasnosti, vy jste zvláštní. Je tu a vy vyhodíte. Není tu a vy chcete, aby přišla. Byl jsem hloupý, teď to vím. Chtěl jsem bohatství, moc, urozenost. A přitom to všechno mám a není mi to nic platné. Bez ní nemůžu nikdy dobře vládnout. Matěji, že mi pomůžeš zjistit, kde je. Nepomůžu, aspoň teď ne. Ale možná jsem od ní pro vás zaslechl vzkaz. Vzkaz, kdo ti ho řekl? Meluzína v komíně se ho pozdovala. Tak povídej, nenapínej. Nemáte výsosti čekat. Máte-li je opravdu rád,
najít sám. Ale kde ji mám hledat? Všechno už jsme prohledali. Na to už budeš ho muset přijít sám. Tak co tam ještě vidíš? Rád bych místnosti rád, ale s hvězdami je to složité. Odhalí své tajemství pouze tomu, kdo sám před nimi nic neskrývá. Kdyby jeho výsost své tajemství hvězdám vyjevila, potom by i oni promluvili. No snad, hvězdy jsou materie různorodé a nikdy nikdo neví, co se dá v nich očekávat. Za pokus by to snad stálo, ne? Jistě, zkusím to. Byl jsem hlupák bláhu. Dívka má je pryč, je ztracená. Snad se vrátí, kdo ví. Chtěl jsem svou lásku najít, ale hvězdy v těch krajích mi řekly, že ona je ta pravá. Bělo, mám tě rád. A myslíte to vážně, princi? Ano, Bělo, myslím to opravdu vážně. Mám tě moc rád. Já vás také, princi. Až vám to čas dovolí, vyjdete se svou nocí do vesnic a do polí, protože oči potěší. Uvidíte sklízet plán, stavit domy jak se to má světá. Dobrý den, moc děkujeme, že jste přišli na naše představení. Doufám, že se vám líbilo, protože nebylo úplně jednoduché to tady s dětma nacvičit. Určitě máte je doma, takže asi víte, jak to chodí. A když já jich mám tady 15, tak to potom lítá celá třída, že jo? Ale tak doufám, že se vám to teda líbilo. Všechny vaše děti jsou opravdu moc talentovaní, jsou strašně šikovní a já jsem si to tady s nima fakt užila a doufám, že i oni se mnou. Tak chtěla bych teda nejenom poděkovat teda dětem za to, takže že to tak nádherně zahráli. Potom bych teda chtěla poděkovat technické složce, protože bez nich by to opravdu nešlo. Zvukaři, světlům, dělům, hlavně Pepovi, že to vzal na poslední chvíli, teda děkuju. Dělo. Potom bych chtěla poděkovat Míše Dekařové. Míško, pojď k nám. Míša je úplně z jiného štábu a ona se mi sama nabídla, že mi pomůže tady a že bude dětem v zákulisí oporou a že jim bude pomáhat, tak děkuji, Míško. A ještě teda Miloši, kde pak seš? Tak Miloš už asi utekl. Tak děkuji taky Miloši, jo? Tak jo, tak to je asi všechno, my děkujeme a doufáme, že se vám to líbilo a budu se těšit teda na vás příští rok.